But I'll be on it always, always and ever. Zdravíčko, momentálně mám asi jenom 10 minut zpoždění, takže let's go, vyjíždíme. Zdravíme, je 4:30 a čekáme na vlak a máme třeba ještě 20 minut. A nesrazili jsme žádnou rodinku se, Jednou jsem to stihla včas tady přijet. A zaparkovali jsme na svůj dom. Já doufám, že na neplaceném parkovišti. Yes. Můžeš hrát. Já se snažím. Vole. No, už jedeš. Co to je záda? Velká odporná. To víc zasekáme než můj mozek. Snídaně. Na posteli. Dorazili jsme do Prahy, šli jsme do Mekače se vychcat a Mekač je zavřený, takže teď jdeme do KFCčka. Stand, orloj. Look at him, so pretty. Nějací svatebčané tady právě mají photoshoot s orlojem. Jsme na náměstí. What is this? Labutě tady plavují. Národní divadlo. Hello, vyjíždíme z Prahy. So excited. Typek nám řekl řidič, že včera měl 2 hodiny zpoždění. Kam si budeme mít 2 hodiny zpoždění, tak se zabiju. Už teď jdeme blbě a to jedeme reálně třeba minutu. Sedíme v druhém patře a sedíme úplně vzadu. Borina si málem zapomněla občanského občana, jako občanku a pas. Pas jako nepotřebuješ, ale občanku si málem zapomněla. Just a girl. A koukáme na čikmanky. A víte co? Já jsem se zeptala, jestli čikmanko je reálné zvíře a ona zandala, že jo, ale nemluví prostě, vole. Prostě Amalie, a její logika ničeho. Právě jsme dorazili do Berlína. Podíváme se do toho. Hledáme kudy. Dovnitř do toho metra, jestli doufám, že tam bude nějaká mapa, kámo. Jeli jsme 12 hodin, jsem mohla být jako 1krát a něco v Chorvatsku už autem. A teď jdeme ještě 3/4 hodiny, byla na fucking ubytování. Korodaj. Yeah. Chtěla to úplně nějaký sklep. To ještě nemáme lístky na metro. No to taky bude porad, ale koupím lístky na metro. Tady nic. Proč nikdo není? Úspěšně jsme našli vlak, I guess. No ještě úplně ne, jenom nádraží. Právě jsme zvládli se vyštrachat z toho, kde jsme přijeli, nastoupit do správného vlaku a teď jdeme na autobus. Doufám, že jsem nám kopala správné lístky, protože byly expensive as fuck. 250 korun. Počkej, jedeme na naše ubytko. Finally. Made it do našeho ubytka, teď uvidíme, jak to dopadne. Kaufland? Yeah, Kaufland. Dorka jde právě ukrást vozík. Yeah, look at her go. Jak si jede. Uděláme jim potom haul do vlogu. Yes. Haul z Kauflandu, takže máme tady 2 tuňáky. Juice. Tohle. Babuty. Mrkev. Kiwi berries z TikToku. Jako kolik, já jsem chtěla ochutnat. Jedno mlékové. Nějaké pečivo, broskve a flaškové pivo. Na tu nějaké, musím to jít. Na tuňáka, yes. Takže jdeme si dát veču a pak vyrážíme do města, do civilizace. Takže zase kolik to stálo? Já vám to prozradím. 1 euro. Hello! Máme tady taste test těchhle kiwi berries z TikToku. Víš co? Ona to dostala to za vyšších kousek od nás.
Já jsem to vzpomněla. Když se to neměla. Looks like kiwi. A chutná to jako kiwi. Tam víc to. Tohle to je prostě malé kiwi. That's crazy. Chutná to prostě jako kiwi. Jo. Ale nemá to chlupy. Když by tak velké, takhle vypadaly ty velké kiwi, že by neměly ty chlupy, má do si s tou chlupkou. Tady prostě nejsou přechody na téhle 4proudé silnici, takže jsme to museli přebíhat prostě přes cestu. Look at this bad boy. Jsou tady úplně obsaz tady těma pandulákama ze semaforu. Look. Houby. Těstoviny. Gumové bonbony. Hello. Právě se tady šineme k té main atrakci Berlína. Vyjašíme. Just keep running. Isn't life beautiful? Yeah. Ja. Kijk. Scheiße aus. Crazy, co jsme stihli za dnešek, ale... Jako vím na to, že jsme přišli tak o 6:30. Jako jo, no, vole, a je 10. Kámo, tady všichni zpívají mega dobře. Kromě mě. Tady prostě místo přechodu mají jenom tyhle čáry, vole. And that's it. Tady divný ten. Typka se právě rozhodla, že to proběhne těma vodopádama. Fucking child. Doufám, že tě to bylo aspoň pocáka. Kamole. Dáváme si oběd. Tancuje Losteria. No, takže už jsme po jídle. Já jsem měla nějaký testé, měla nějaký napěn. Bylo to dobré. A teď chillujem, protože tady ta tráví třeba 20 let. Já jsem se tak přežrala, ty vole, to byl takový kotel. No a koukejte na ty stromy, on je úplně podzim už. Jo, sedíme v nějakém parku. Myslíš jako, že skočí, vole? Nebo spadne? Nebo se jenom tam houpe? Ti lidi se tam prostě houpou, vole. To oddalek je to vysoké, vole. Vysoké, kámo. Yeah, that's kinda crazy. Hello, long time no see. Čekáme na metro. Jo. Jedeme teďka k No nám prostě domů. čekáme na metro, které nám před chvilkou ujelo, protože jsme šli nahoru, dolů
a nahoru. Nahoru jsme jeli na eskalatorou, také pak jsme se ztratili, museli jsme to vyšlapat pěšky. Yeah, that was so hard. Teďka jdeme do Kauflandu. Právě jedeme na koncert. Už jsme se ztratili. Přijeli jsme tady busem a mysleli jsme si, že máme vystoupit a jít na metro, ale zjistili jsme, že jsme měli jet ještě jednu zastávku dál a jít na jiné metro. Já. Posrala to. Já to ani nenajdu, takže takže good job, Heidi. Yeah, I'm doing amazing, actually. Boha. Takže jsme tady, úspěšně jsme to zvládli, nestratili jsme se a mám řízení. And the flame that I can't face, another piece, something even smoking weed. It's not replaced, and I am terrified of weather, cause I see you when it rains. The doctor told me to travel, but there's COVID on the plane. And I love mom, but it's the season of the stakes, and I saw your mom, she forgot that I exist. Didn't have my fault, but I just... Hi! Hello! Je právě, co je to den? Středa, dneska odjíždíme. Právě jsme byli na památníku Židů. Nenatočili jsme natočit video, takže vám tam jen dám fotky. Právě jsme tady u té brány, ta brána je zde. A jdeme právě na bus a jedeme do nějakého parku. Ty na lunárním vozítku, what is that? Mrdlinka. Run, Forest. You actually don't? You cannot see anything. Little řeka right here. Yeah. Poppy. She looks so happy. So unhappy, yeah. Tired, vole, žíznivá, kámo, hladová, vole, bez peněz, bez hajzlu, potřebuji na hajzlu. A to je všechno. Jo, bolí mě zada, to jsem říkala. S těžkýma věcma. Které jsi tady zcela dobrovolně. To po mně jak vážeš ty odpadky? Jo. Bože. Noodle salate to go. Should I get some noodle salate? Hello. Už jsme úplně vyřízení a jsme zapomněli vlogovat. Ale právě se šineme na autobusové nádraží, konečně. Tady bylo ověšeno jak vánoční strom. Ach jo. Chtěla jsem svůj rozvrh a jeden den ve středu budu mít jen 4 hodiny, což je na jednu stranu dobré, na druhou stranu pak na hovno, protože budu jezdit jako ostatní, jelikož mi tam nejezdí kusy. A nebo další možnost si koupím auto a budu jezdit sama od ledna. Ale nemám penízky, takže budu smutná, budu jezdit kusem. Děkujeme za informace. Já, není za co. Ano, tady rozvrh krásný. Look at her go. Hello. Hi. Made it do Prahy. Yes. Teď, co? Jsme v Praze. Yes. Teď máme hodinu a čtvrt na to najít náš druhý bus, co jde do Ostravy, akorát jede od někud jinut, takže musíme cestovat po Praze. Chillujeme tady nějakým random hajzlu, naše věci. Velká na hajzlu. Look at this creepy stanice metra. It's so Giving želvy ninja. It's actually not giving želvy. Giving želvy. Giving želvy ninja. Yeah, it's giving želvy ninja, vole.
escaping, že? To vypadá, že jak želva ninja s tím batuškem, vole. Já jsem tě kopnul do řití, ale nedošáhnu tam. Escaping, želva ninja. Hello! Made it na naše autobusové nástupiště. Teď tady budeme ještě půl hodiny čekat na náš autobus do Ostravy. Nevím, proč jsme nejeli vlakem, prostě jsme debilové. Udělali jsme si to třeba tak 100krát komplikovanější, než to muselo být. My jsme reálně byli autobusem všude. Jakože tahle cesta z Berlína byla v chillu. Je, protože já jsem pustila nejlepší seriál, který existuje. Co to bylo mega divný. Yeah. Takže teď nás čeká ještě třeba 4hodinová cesta autobusem domů. Přijedeme ve 3:20 do Ostravy a ani ne na Svinov, kde mám zaparkované auto, což mi připomíná, že nevím, kde mám klíče od auta. Guess who made it do Ostravy. Jsme momentálně na Svinově, je 3:30 ráno, čekáme na tramvaj. Teda nejsme na Svinově, vlastně jsme někde v Řiti a teď čekáme na tramvaj na Svinov. Hello, made it do auta, nemám pokutu, great. Jíždíme, made it domů, bye.